Máme tady druhý záběr, vlastně od rána, co jsem přijel. Ještě nevím přesně, kolik má váhu, ale je to krásný kousek. Vypadá zdravě. Takže moc díky a snad se podaří ještě něco. Dalšího kapříka. Radost. Dal za to pěkně, no. Dolávačka parádní. Byl to trošku boj, takže jsem rád, že jsem ho dostal na břeh a udělal mi velikou radost. Je krásný. Tady máme čtvrtý záběr dneska. Zatím se daří. Se nám to počasí moc nepřeje, ale to se chodí takovýhle krásný kapří a moc díky. Jednoranní malý ptáče, který přišlo de facto 15 minut po návozu. Takže velká radost. To krásný 5,5 kilový kapřík, který byl celkem opatrný, ale nakonec se nedal. Takže díky za ranní probuzení.